Páně Rámové, vítá vás draplavý dár další nové série. Je to tak, je to tu. Konečně jste se toho dočkali, konečně mi to došlo. Konečně vyšel ten pirátský rebel asasin. A mě nezbývá nic jinakšího, než se mu podívat na zůbek chalanovi, jak se dostal do víru asasinské rebelie. A zároveň pro ty, co se mě pýtali, jaké mám PSN store, takto. Tady ho vidíte, D, 4, R, K, ne, S, moc dvojek, takže vytvoříme si nový příběh. Všecko od začátku, je pravda, že jsem to zkoušel. Viděli jste tam novou hru, že už tam bylo začaté, to je iba, abych si vyzkoušel trošku, jak to je, co to je, s kým to je, s čím to je. A já při sám bohu jsem nehrál z příběhu nic, tak jsem zvědavý, jak se to všecko tady vykutí. Protože příběh Desmonda máme ukončený. Víme co. A vidím, že hra se nám začíná pěkně zhurtá. Hned námornu nějakou bitku a tady máme ještě Edwarda. Ale tam byl oný asasin. Ty krása. Přiško ke korvidlu. A jdem. OK, takže zděl se střílí, takže podržením L1 posunu, namíříte a následným R1 vypálíte. Jasné, dobré. Wow. Pot! Zhyň ty bídná ludro! Ten je další. Pot. Wow! Jej! Další rebelia. Otoč to. Pau! Uhu! Dobré ty. Ještě hen tam máme jednu. Wow! Fire! Ivy! Kde mi chlapi? Tam mi krásně vplula do toho. To můžu... LOL, to můžu aj... Krásně. Můžeme... To je dobré. Sudy můžeme odpolovat aj. To je dobrý. Na tyto námorné bitky si ještě trošku budu muset navyknout. 3, 2, 1. Fire! K zemi, hoši, k zemi. Nejde to. Natoč to. Fire! Pod. Ne. Fire! Jo, sundali jsme ju. Pěkně. Tak, prvá lodička, teda prvá velká lodička sundaná. Au, brzy nám to buchne. Takže se přežili. Is it dangerous? Edward. Privateering. Is it dangerous? Wouldn't pay so nice if it weren't. Why not sail with the king's navy, earn a proper wage, sail under gentlemen? Sod the navy's gentlemen. For every shilling I'd earn, the captain gets 600. That's no way to earn a fortune. We don't need a fortune.
It's not about need, Caroline. I want food that don't make me sick. I want walls that hold back the wind. I want a decent life. How long would you be gone with these privateers? A year, I reckon. Two at the most. All right. No more than two. Promise me. No, takže... Chalan kapitán Edward. Oh, teďka. Wow. Podmorský smět je dobře spravený. Fuh, žijeme? Jo, žijeme. Sice len tak tak, ale... Dobrý. Jo, můžeme plavat rychlejší. Chvála bohu, nemusíme se tu toliko zdržovat, prostě. No, proč už máme jen taky asasínský... Já se zvědám, jak se tento chalaj Edward dostane k asasínám. Tady už meče nemá. Ha, asi šťastný chalaně prežil. Was it good for you as well? Havana. I must get to Havana. Well, I'll just build us another ship, will I? I can pay you. Isn't that the sound you pirates like best? 100 escudos. Hola. Je by další svěrení? You don't have that gold on you now, do you? Bloody fucking pirates! Oh. No, tedy nám mohl playback skončit, keby nezondil. I'm on to you, Snigsby! Najděte asasína, tak jo. Come on, mate. We're off to a bad start. Wow. Nic ve zlém, ale to prostředí je fakt... Ujasné. Wow. Hop. Fúha. Dobré. Na nějaké táboriště. Nic tu nevidím, ok, tak jo, jdeme dál. Jo, nespadni. Dalo by se spadnout. Hustě, abych se dostal zpátky na tu pláž. Pěkné, pěkné to tu mají. Oh. It's 100 leagues or more to Havana. Will you walk that distance? Proč jsi zase neskočil na to? Zajímavé. Uvidíme, jak se mi to bude ovládat. Doufám, že to nebude nějaké špatné, ale zatím vypadá to v pohodě. Můžu povídat, že Assassin's 3 se mi ovládal lepší na PSku, čiže na gamepadě než na klávesnici. Tak doufám, že tady nebudou nějaké problémy s tím, že by byla prvá synchronizácia. O, co to je za ptáka, ohniváka. Tak jo, prvá synchronizácia v Assassin's Creed 4. Musím uznat. Že na tu PS3
klobouk dole, chlapi. Uiii. R1, hop. Uuuu, lead of fate. Takže chlan už nám umí skákat. Oh. Zemetek. Tady čuji někde truhličku. Ticha bud. Toto je dobré. Ale hned tam už... Ne. Ole, jaké slidy. Kde je ta truhlec? To ty je. Úplně, že budu... Budu to hrát. Wow. Tak toto je dobré. To vám ukazuje, kde se nacházíte. Texty písní, fragmenty animu, tajemství, truhly, vyhlídky. Dobré, dobré spravené, to se mi mluví. Tady. O, truhly. Tady. To je nějaká pěkná, hop. Pojď sem, truhly. Truhly. Protože co jsem čul, tak hodně se to oplatí, lebo je tu kraftění na způsob Far Cryu. Uuuu, pohoda. Tu kraftění. Můžu po tento takto vylézt. To ještě můžeme stahovat? Uuuu. A krásná kostra. Jen tam ale něco je, vidíte to? Hop. Hoppa. Ha! Jako já si myslím, že se sem budeme moc i tak či tak podívat, ale... Hop. Dobré mi, mám nějaký fragment animu. Juhu, what the fucka. Ó, tady je ještě schovaná truhla. Jako pardon za... Za to, ne, také to menší zdržovačky, ale... I don't know, prostě... Hraju Assassina tak, jako hraju, jednoducho sbírám potřebné věci. Ó, ty jsi hodil šipku do vodičky, jo? No, uvidíme, kamaráda, hop. Hop. Čvacht. No. A když tam jsem si to mohl synchronizovat. Nevadí. Hojzle, ty pojď budeš střílat? Jako... Nevím, co jsi zač. Co jsi za asasína, alebo... Jak se mi přestáváš lůbit, protože... Hop. Ale však utekám. Utekám. Kde? Zebrali jsme prý ten fragment, aspoň. Wow! Takže tady máme první mečový souboj. Oh! Wow, jako to bylo asi tak jsme zaondili v skutku rychle. Tak byl zraněný, bereme v potaz to. Britský asasin. Zrejme. Señor Duncan Walpole, I accept your most generous offer and await your arrival with eagerness. If you truly possess the information we desire, we have the means to reward you handsomely. Though I will not know your face by sight,
I believe I can recognize the costume made infamous by your secret order. Therefore, come to Havana in haste, and trust that you shall be welcomed as a brother. Su más humilde servidor, el gobernador Laureano Torres y Ayala. Mr. Walpole, let's collect your reward. To si robíš srandu. Jako... Really? Toto je cesta... Jak... Fajn. Zaujímavá cesta. Prostě on se... Evo je jedno, jemu jde prostě... O peníze. To si prostě jo zebral ten kostým a... A nerieši. Ty kráso. Skutku zajímavé. Pojď ten truhla. Ty kráso, no. Fuha. Tak jo, máme tu nějaké stopovací zóny, jo? Toto je strašně dobré. Pojďte moja. Skrytačky, to si robíš srandu. Ne, on utéká. Oni utekají. Je lepší, jak hentá straž si ho úplně nevšímala. Co se mi nelubí, tak jsou zase trošku titulky. Blbo. Je tu hodně světlé prostředí a strašně splývají ty titulky. Ale tak co už na. Ale to je dobré. Tyto kroviny se mi celkem lubí a dá se tu pěkně hauzit s tím. Haha, no, pojď sem. Tak, krásně stealth. Tu ta želva mě potom zaujíma. Tak jo, proběhneme si zpátky sem. A uvidíme, jak to půjde o táto. Zčekneme situaci. Wow. Krásně, pěkně, drsně. Hustě. Hustě. Chalán se nesere. It is my vessel, yes. But here lies its poor captain, and I have no art for sailing. I can pilot her myself, no mind. You don't mean to abscond with my ship, do you? I'm Duncan. What's your name, friend? Steed Bonnet. Well, Mr. Bonnet, let this stay twixt us. Ooh. But I'm on a secret errand for His Majesty the King, God save him, and I must get to Havana with speed. Ah, oh, that is a relief, sir. Havana is also my destination. Our ways lie together. Natural allies, then. Ah, you put me at ease, sir. To think I took you for a pirate when you first appeared. Did you? Yes. You have an uncommon way of handling yourself. Quick and easy, if I may say. Gave me quite a fright. But all things considered,
I think it's turned out to be a rather fortuitous day, hasn't it? Last rowboat, I'm afraid we'll have to swim to my ship. Hardly the worst thing to happen. Fortune's favor. Wow, mapy pokladů, vyberu map, použijte šipky, asi se tím jen otevřete. Tady je poklad. To je hustý. Tak jako... Počkej. Počkej, ještě tam neplav. To bylo... Že by ten poklad... Byl toto, to je blbost. Ha, tento je zátoka. No, zaujímavé jsem vyšplhal. Aha. Že by tady? Teoreticky hej, 179593. Mapu dám jak? Přiblížit. 179583. A mapa ukazuje. Takže tady by měl být poklad. Tady bylo šplhat někde. Pane poklad? Kde jste? Kde je ten poklad? Proč mi dal mapu pokladu? Který tu není. Ha. A mám to nějak kopat? Počkej. Kopat! Hustě. No a tak, to je lepší otvírání truhel, jak v 23. Juhu, náš první ztratený poklad. To je dobré. Hustě. Tak jo, jdeme hen tam, můžu něco spravit. Tak jo. Korytnačku asi ne. Ještě že? Ale ta voda... Musím uznat, je tu pěkná, pěkná barevná. Tady taká tmavá, pěkná, je to dobré, mně se to... Není to špatné, mně se to celkem líbí. Já jsem spokojný, nebudu vybíravý. Budu krásně spokojný. Wow, wow. Tak na toto se zvědaví. OK, johoho, plov. Takže se máme dostat do zátoky, dobré no. That's a top way of seeing it, mate. Ale ty hlasu máš, kamaráde.
Jen tam má, ne, eh? Zabereme to, o, počkej. Wow, tak tady také ne. A, Dark se ztratil. Tak to otoč. Woho, drift, sladu. Wow, a ještě to zrychli. Ty kokos, víte do plachet moja, pot. Bacha. Na ony, jak by to tému říká. Na skaliska. Skaliska. Dá se tady proplut. Dá se tam proplut. Počkej, alebo to je hlavně opatrně. Jo, to by teoreticky aj mohlo jít. Toč. Ještě. Dobře to vytáčá ta loďka. A ještě zrychlí. Tak, bacha. Mě by zaujímalo, ty kokos. Jsem si zeberte, že nějaká jeden ten, tento ostrovčeku mohl být baráka halu schovaná. Bar co? A když jsem viděl tu mapu, tak mi málem spadla sánka. A bude to halus. Bude to celkem si myslím, že aj druhá série. Tak jsem sám zvědavý. Podíl. Počkej, abych nenaboural. Huště velryba! Teta velryba! You're a natural sailor, Duncan. Okay. I did a policeman. Decent trick at the helm some time ago. 2 years before the mast as a privateer. Dash my buttons. Your life seems a grand one, if I may say. So full of adventure. How marvelous. I've seen my share of strangeness, aye. Podivnosti. Typu jakých? Fantastic work. Very promising. Co to? Jdeme, že by prvýkrát z Animusu preč. A uvidíme dané Abstergo. Wow. All right, easy now. There you go. Welcome back. Well, your numbers look good. Now let's make sure we break your brain, all right? I need you to move your head and look at these lights just here. No. That's it. Down. Oh. Dvrtkem, so far, počkej. So good. Let's get you up. Nedá se to nějak zoomnout. Tak jo. Welcome dole. To the Sample 17 project. Before you get started, tak, pojďme hore. There you go. Vzorek 17. Hello, bonjour. C'est bon? It works. All right. Let's take a look. Your file says you've done some memory research before, but not to this extent. Ano, funguje to. Very good. The data streams are very stable. Impressive, right? This building is barely 6 months old, but co mi ještě povíš, dívča? Since 2010. His ancestor is somewhere down the line. Ash. To je.
That was our first title powered by Animus Tech. That was just the tip of the iceberg. Soon, we'll be unveiling commercial Animus servers for the whole world to enjoy. They'll offer passive experiences, of course. Edited versions of real history. But only the exciting parts. Wow, Liberation. Ináč mám aj tento obsah, takže sa nemusíte báť, zahrajeme si aj za Evelyn. So that's your gig. Ezio! It'll just take a minute, okay? We really should look into that security company from Chicago. They know what they're doing. Well, thank you, Nancy. Bonne journée. Počka. Magnifique. Merci. Dobré, počka. Počkaj. Kávu, prosím. Jste kafe, že? Tady máte kšálky. Počkaj. Počkaj! Jednu onu. Kávu, prosím. Ale ještě tady se chci podívat na toto. Bakany! Co to je? Šiltovka, hustě. Tak jo, we upstairs go. Ne, vidíš. Co, krokodýl? Hezky, Evelyn. Tady co se mi ukáže? Počkaj. Vidíš. To nepoznávám nějak. To není Ezio. To je nějaký novodobý rebel. To jsou nějaké loďky, blbosti. Dobré, už jdu zjišťa. Už jdu, pardon, ale já si to rád proskoumám, protože jde o asasina. O, děkuju. You might have noticed that security seems a little light around here. That's because your communicator is your key to getting around. Jo, touchpad. Moje soubory? Co na mojich souborech? Zaměstnanecká průkazka. To budeme asi neskoro využívat, toto. Svůj laptop. Kde mám foťák? Eš. Já si chci odfotit něco pro vás. Tady tuto krásnou. Krásný strom. Alebo toto. Bože! Foť. Cvak. It means you're hooked up to the elevator. I'll let you do the honors. We're headed up to the Sample 17 studio, second floor. Okay. Tak. You ready? Pustě. No. Tak ukáž teda. Bonjour. Salut Mélanie. Ça va bien? Well, thanks. Have you met our new hire? Just started today. Oh. I haven't. Bonjour. What project? Sample 17, the Kenway line. Hey them, Connor. Edward, the pirate. Ah, arr, matey. Very exciting. Welcome aboard. Mélanie, can we talk in your office for a minute? Just let me get this one settled and I'll see you in 5 minutes. C'est bon. Nice to meet you. So... this is the Sample 17 floor. We're diving into the memories of one very generous donor. So. Desmond Miles. We're pulling all the best stuff from his DNA. And hopefully one day, we can forge some fantastic experiences from what we find there. Oh. This pair of legs is John, one of the wizards in IT. He's just fixing something. Ona spomenula Desmonda. Calibrating, right. So here we are, your very own Animus workstation.
This is all yours, so sit back, relax, and find us some good footage. If you need any hints or tips, the Animus is loaded with tutorial programs, so you'll have no problems. And I'll check in on you later. Happy pirating. Oh. Hustě, já vás Sošku. Mám fotku? Soška. Soška. Ha. Tak toto je Abstergo, jo? Čau, more. On tu má tady sošky. Pirát. Evelyn. Jen to neznám. Tak toto trochu prošmědím. To by měly být moji kolegové. Čau, kámo. Jo, ty máš Edwarda, jo? Ty máš také Edwarda, jo? Ale ten tu má jinačí sošky, tuším. Jsi zažraný? Jsi zažraný, kámo, hej. Oni jsou tak zažraný do práce. A to by mě možná bavilo, mimo tak sedět a nic teoreticky nerobit. Tu má další sošky. Dobré, můžeš prýnit, co? Proč to? Nic nepočuju! Třikrát je moje stanovisko. Co to je? Nalepovací lísteček? 17. a 18. století, blablabla. Lísteček máme. Takže to bude asi nějaké haluze tady. Je to nějaká hranice. Kde tam máme tu svoju? Tady. Naša kancel. Můžeš si s tebou pokecat? Či? Čemu nevidím do ksichtu? Hej, to je dobře spravené, to bude nějaký... Lísteček! Hustě, máme další. Si potom přečítáme. Ty jsi? Heh! A já se snažím podívat do ksichtu. OK. Dobré páně rámoje, já se tady pro dnešek s váma rozloučím, takže jak se vám toto videjko líbilo, tak ho ohodnoťte pro zase větší like, odběr, koment, budu rád za každý vašeho revelu a váš drahocený čas strávený při tento videí, majte se krásně, pište básně, čauky, mňauky, revelanti, mňau!